Tady ta písnička, co teďka máme novou písničku, já na to mám. Musím vybrat trošku s nadhledem, texty takový, že jako, tam se dělá frajera, ale no to dopravdy tak není. Já na to mám, teďka tady piju vodu, teče pěkně z vodu. Chodil jsem do hudebky, jak to bylo dlouho, to se nepamatuju, ale chodil jsem na zpěv právě, že. Na Fisku prichádza reggae. Když někdy prachky tou, tak co ještě nehoří. Zastaví se za maminku a tam mě rada podvoří. Ale to za a já na to mám, přede mnou hned každej a ča, hej. Michalovho prejavu, kedy napodobňuje trumpetu, sa dejú na pódiu tiež zaujímavé veci. A vždy, keď sa to objaví, mňa osobne to poteší v tej pesničke. Jak to děláš, Michale? No jak to dělám, já fakt opravdu nevím. Já jsem se to pokoušel přijít několikrát, nic mi nepovedlo. Můžu napodobovat ještě další nástroje, že jo, ještě a zvuky různý, že kraviny. Třeba startováníčko na 1000 MB. Polskýho Fiata napodobím. Já už myslím radši, to mi ty CSD. Největší hit skupiny Natural do Superstar přináší Michal Šeps. Vyznám v tlačenici, snad mi každej rezumí. Máme navitou prkenici a to každej neumí. Ten velký frajer na vysoký noze, jen tak všichni oslním. Ten velký frajer, jak se sluší, tu tak stojí odlavy až já na to mám, tak si vyskočím, tak si poskočím. Já na to mám, jsem do balíku a tak mám všude známý. Já na to mám, všechno zaplatím a všechno utratím. Já na to mám, že nebudou hned každej hačvača. Že nebudou se holky klaněj, tím všechno zaplatím. Jenom výjdu na ulici, odhánět je nestačím. A když někdy prachy dojdou, tak to ještě nehoří. Zastavím se za maminkou, tam mě ráda podpoří. Já na to mám, poskočím, tak si vyskočím. Já na to mám, cenu balíku a tak mám všude známý. Já na to mám, všechno zaplatím a všechno utratím. Já na to mám, že nebudou hned každej hačača. Poskočím, já na to mám, ten balík a tak mám všude známý. Já na to mám, že nebudou hned každej hačača. Všichni pojďte tam za metou. A já na to mám, pojďte se mnou. Já na to mám. Děkuji. Děkuji vám moc krát za podporu. Ježiš, starý. Ja už som prekusol to tvoje reggae, že si to robíš a že je si svoje, ale teraz, aj keď sme kamarádi, zdravíme sa v zákulisí, tak budem ti musieť povedať pravdu tak, jak to na mňa pôsobilo.
Takže začnem. Hostinec, blázinec, psychiatria, cirkus Humberto s vyjetým typkom. Pre niekoho to je možno sranda, ale pre mňa... Pre niekoho to je možno sranda, ale podľa mňa opakovaný vtip už není vtip. A toto hodnotím ako výkon bez akejkoľvek umeleckej hodnoty. Sorry, takto to na mňa pôsobilo. Já to přívám, jako určitě pohoda. OK, poďme ďalej. Ono zase na druhou stranu, co s tou písní? Vy jste to pojal tak jako takovou veselou divadelní etídu, na mě jste působil jako marnotratný čert z české pohádky. Jako, co s tou písní? Jako, já si myslím, že jste tomu nadal adekvátně a příště se dejte od Svobody Adriánu. Tak bláznivý Šepsíku, máš můj velký obdiv. Hele, já u tebe zpěv nehodnotím, protože vím, tohle je geniální show a já vím, že zpívat umíš. Dneska jsi nespíval dobře, ale umíš to a ta show je skvělá. A strašně ti fandím. Super. Děkuji. Nie, vážne. Patrik má pravdu v tom, že OK, keď chceme, aby nám niekto zaspieval, tak si zavoláme tamto tých ľudí. Keď chceme, aby bola sranda, tak si na rade ty. Ale to je aj dobre, toto patrí do showbiznisu a jednoducho ty si figurka a pre tento program si myslím veľmi veľkým osviežením. Kto ti robil choreografiu dnešnú? OK. To jsem si dělal já, všechno. Ja som si všimol, že tvoje choreografie sa dosť podobajú jedna na druhú v každej pesničke a vždycky na začiatku pesničky začneš plávať znak. Protože mi ta hudba úplně unáší, takže... A skús niekedy prsa, alebo také niečo, rozumieš? Aby to bolo niečo iné. Miško, keď už robíš show, tak si dávaj aspoň pozor, aby si neuletel kapele, dobre? Lebo už veľakrát sa stalo, že ty si ideš svojou cestou a kapela svojou a potom na konci sa niekde snáď vždycky stretnete. Ono väčšinou to dopadlo, že ste sa stretli. A dneska mi nejak pripomínaš syna Keitha Richardsa, to je gitarista z Rolling Stones, neviem prečo. Tak asi, nepadol si z palmy náhodou tiež? Já vůbec nevím. Dobre. Na palmy, z palmy určitě jako ne. To udělali kadeřnice naše výborný, takže super. Dobre. Takže spev nebudem hodnotiť, lebo nie je to čo v podstate. Dobre, děkuju. Sorry.